máte hrát? Půl hodiny? Hodinu. Hodinu má, je trénink. Hodinu, jo. Hlavně se neskládej z toho. A kdy začne zápas? Už začne. Jo, vyrovnáno, vidíš to? Ano, vyrovnáno. 2-2. Dobře jsi vyhodila. Viděla. Kdo tam je v té bráně? Honza. No, souboj rodiny. Bacha, bacha, bacha. Jo, dobrý! Ty jo, Andro, to bylo super!